Čau všichni, dámy a pánové, dneska tady máme nový videjko z takový, dá se říct, nový série. Budeme hodně zapojovat vás sledující. A o co, přátelé, půjde? Půjde o to, že my budeme vybírat vždycky náhodně několik lidí z našich Instagramu, budeme jim psát různé otázky, různé výzvy, třeba někoho různě někam pozveme. Bude to prostě velký a velkolepý. Takže prosím, diváci, všichni, kdo tady jste a nemáte ještě follow na našich Instagramech, jako tam všichni, prosím, tady dejte, protože i vy se třeba můžete v jedním z nějakých dalších videí objevit, až získáte od nás nějakou challenge, nebo nějaký třeba dobrý jídlo, nebo něco většího. Prostě bude to velký, uvidíte sami. Dneska budeme psát májným sledujícím, jim klukům, nabíječům, pořádným raťafákům. Uvidíme, jestli tyhle ty klíčkové se jakoby nechají nachytat a budou chtít Máju totálně jakoby vyprášit, anebo jestli budou hodný, klidní a řeknou si, ej, máš kořena, nic takového, ne. A potom za 24 hodin to znova natočíme s těma odpověděma a uvidíme, do jaký byl. Děkujeme za každý like, odběr, zdení videjka a začínáme. Uděláme to takovou jako vtipnou formou. Májo, já začnu říkat abecedu, ty mě vždycky stopneš, jo? A potom vybereme na to písmenko nějaký jméno a tomu napíšeme. OK? Tak jo. Jdeme to. 3, 2, 1, teď. Stop. M. Napiš tam Marek. Ahoj Máro, nedáme rande? Ne. No ta. Ježišmarja. Máme jednoho. 3, 2, 1, teď. A. Stop. D. David. Čau Dave, nedáme randíčko? Potom si za 24 hodin si potom přečteme ty odpovědi. Další! A jdeme dál. A. Stop. F. F jako Franta. Františku, Františku, Franta. Celé ty odpovědi budou hrozně funny. Fando, takový fandičkovitý. Myš, ahoj Fando. Tak, jdeme dál. A. Stop. H. Hinek, na to žádný nebude, Hindia. Na třeba... Je? Je tam Hinek? Jo, vem Hinka! Hinku, jdem si pro tebe! Ahoj Hinku, nedáme rande? Ha! To odpovědi! Má oči za ty odpovědi? A ty pojď s někým určitě půjdeš! Nepůjdu s nikým! Ty s ním půjdeš na rande! Co děláš? Jo. Telefon minus skoro. Co má si zdáváš pryč tu ruku? Protože jsem mokrá úplně. Zase, jo. A. Stop. C. No, řekni jméno na C nějaký. Cyril. O, dobře. Ciro! Není. Ciro není. Co? Tady nějaký, jo, napiš mu ty odpovědi, to bude jazda! Napiš třeba nějakýmu Petrovi. Má holku, to ne. Jo, napiš mu! Aspoň zjistíme! Ne! Dělej! Mají na dělat drahoty, no tak, nejde. Kdy tě sleduje, tak to. Ahoj. Peťo. To miluju. Karla, Karel. Jo, tady jde Karla. Ahoj, Kájo. Ahoj, ty kluci úplně jsou draví, ty kluci jsou úplně ready. Schválně kolik z nich potom napíše, hej Magdalena, chci ale jsou na rande, víš, že se budu jako se mnou, jakože hodně kořeko se, ej kořeny, kejmo, your girl is very, tyjo, uvidíme. Dobrý, a ty prostě tam dej normálně tvé sledující, jakože bez mě, ano, je to projuště, jako prostě na hodně napiš. Ty, jeď, ale klukům, jo, ne žádným holkám. Píš Michalovi, yes, Michal, jméno mé, ale jsem to tak jiný Michal. Ahoj, Míšo. Jo, Míšo, ten se řekne, jo, to je pořádně hodná slečna. Tak, výborně. Jaký kluk? Tady, Marek. Napiš Márovi, i. Dej Milana. Autobusák, Milane, autobusák. Milan. Milane, ne. Ty jsi zněl nějaký robot. Ahoj, Milan. Viktor, třeba Viktora dej. Ahoj, Vicky. Vicky. No, kluci mi říkají Vicky. Pokud žvejkaj, žvejku a papaj, tutu. To má nějaká strá písní, to jsem dřív poslouchal. Jakub tady. Jo, Kuba, má to nějaký, byť má filtr, nebo je to pan senior nějaký. Kuba, jo. Kuba vypadá, že mu je tak 80, ale možná je to mladý. Kuba. Možná to nějaký mladý, nějaká mladá šelma, nebo to nějaká stará puška. Piš Peťovi tady nějaký Peťa, tak. Piš mu, napiš mu tam, ale. Tady kolik?
cipísku s tobou vyrazí na rande. Třeba Filda, Fildovi napiš tady. Ty brďo, a ty kluci se budou říkat, ej, ta Magdalena, to je hrozná rosnička. Já se pak hrozně těším, až potom budeme přečítat ty odpovědi od těch lidí, co to bude výborné, já jsem úplně nadšený. Jo, napiš Vojtovi, Vojta no, takovej to. No, najednou, Vojta takový sympatiák, ten to veme, dobře. A potu po ruce. Fakt? Jsou jí mokrá? A je tě fakt velký teplo? Tady je úplně dusno. No, a píš Honzíkovi. Všichni, holko. Všichni ho, že sledujou, mají normálně tyho přijít. A píš Honzíkovi. To je takový testování normálně věrnosti, zároveň testování prostě lidí, reakcí. Teď máte všechno v jednom, to je absolutní jazda. Doufám, že některý nemají nějaký špatný vztah a teďka jim napíšu, tyjo, a úplně rozboříme život. Život s tou holkou. Máky holku. No taky holku. Co jmenuješ? Jak se jmenuje? Ondjas. Ahoj Ondro. Je třeba randíčko, jako změníme to, než to dáme, dáme randíčko. Randíčko, randíčko, popojdi maličko, sedíš tu u cesty. Stane se neštěstí. Něco tě? Počkej, nedrkej. Napiš Luky, single! No! Luky tam má napsáno, že je single, ten ti jenom naskočí na salám, ten se jenom na to chytí, jak normálně tyjo, nějaká vopička na banán. Víš? To je mladý jezevec, Majo. To je ještě mladá srna, potřebuje nějakou starší pušku. No, to ne, jde do mého, do mé pojede petelice. Dej do mého, Domčo, domíno. Ahoj Bohouši, nebo jak se mu říká Bohouši? Jo, Bohouši, Bohoušu, pospěš! Matěj, Maťo je takový úplně to, Matěj, dobrý. Matěj, jazda, Matěj! 18. No jasně, Ondřej, prosím. Jo, to je fotbalista, ten ti určitě skučí, jak se říká na to, na hřbet. Ticho. Jo, tube, rybař. Prej, dáme si nějakou rybinu. A Majda, jedu s tebou. Majdo, řekni mi nějaký druh ryby, řekni nějakou rybu. Štíka. Ještě nějakou. Štíka, kaprý. Ještě do třídice. Ten dobře! Majde jenom taková rybí specialistka, tak ty víš něco o ty jovo, co jde? Yes! Píše? Sedneš mu do auta a pojedeš bomby! Nevím, jak se jmenuje. Teď společ na konec světa. Tohle je kořen, jedna druhá věta. Teď ti pojím do nějaký rýmy, už nechci nosit žádný zapařený džíny. Hoj. Michale. Jo, klidně Míšo. Já Míša z Mrzké dobrá, to je nevídaná. Jo, ten má tyho Felici. Felicie. Je lepší kána, Felicie. Ahoj Václav, jak se jmenuje? Vendo. Vendo. Čau Vašku. Kluci, já se na vás hlavně zdravím, jestli budete draví, jak budete žhaví, jestli budete hodný kroužkové. Nechám se překvapit, uvidíme, jak to bude, jak to pojede. Vám, že kořen z toho nervy, tyho, se nerozjede. Co je? Já jsem to zobrazila. Jo, to se neděje nic. Hezky česky na Rádiu Blaník. Rádio Blaník. Jo, se sníčkem. Jo, ty draku, tak tady mi něco bude. Co? Čau, Páťo. Nesnáším lohu činíra. A nejlepší, jak většina z nich odepisuje skoro hned, viď? Ahoj, Marku. Zase ten Marek, no. Samý Markové. Samý Markové. Samý Marek ví, jak na to, a to stojí za to. Páni a paní, vím, jak se ruší žal. Majda má ráda Lady Carnival. Já jsem úplně natnutý, to bude ale probíhat. Ahoj, já. A potom mě zase budou úplně četovat na tajňáka, viď, Majdo, řekni. Aleši, my jsme s tebou. Ahoj, Aleši. Ano, ty odpovědi budou libový, to bude hrozně funny. Přátelé, máme napsáno strašně moc klukům, teď počkáme nějakou dobu na nějakou odpověď a potom co hezky přečteme. Dámy a pánové, jsme zpátky přibližně po 24 hodinách, jdeme si přečíst, co ty kolouškové odepsali. Něco málo jsme občas Majo viděli, protože nám tam jako vyskočilo, tam jakože nahoře. No. A bylo taky docela jako zajímavý. Co myslíš, Majo? Docela. No, uvidíte sami. Tak pojďme na to, kdo nám co odepsal. Otevři někoho, zkus třeba. Vezmu to od začátku. Jo, jdeme postupně. Tady. WTF, neznáme se vůbec, ne, díky. Tak Mára, ten Majo seslal totálně do autu rychlosti blesku. Tak u Máry, tam jsme přátelé nepochodili. Jdeme dále. Tyto si to jenom zobrazili. Teď tady máme nějaký 3-4 kulíškové, který nám prostě jako se říká, no, vystrali se na nás. No. A zobrazili si to, jo? Zobrazili si to. Mm-hmm.
Ahoj, ale ne, mám přítelkyni, promiň. Peťa, vzornej kluk. Peťu, jsi vzornej. Ahoj, to je něco do videa. Fíďa to odhad správně. Ano, Fíďu, zdravíme tě do videa. Asi jste si spletla účet. Jak ti ještě vykálky, ne? Ne, nespletla. A on, jo, tak jdeme. Tak, pojďme dále. Vyraž s kořenem. Ouuu. Ahoj, známe se, odkud jsi. Aha, dobře. Ten trošku jakoby projevil nějakou variantu nějakého třeba budoucího seznámení, no, tak... To je zajímavý, ale uvidíme, projdeme to všechno a pak třeba tím nejzajímavějším můžeme napsat. Takovým tím jakoby top, takovým tím nejlepší, takovým tím největším perličkám, který byly. Domča. Ahoj Májo, vzhledem k tomu, že koukám na vaše videa, tak vím, o co tady go. Aha, Domča, šikovný, zabiják. A prej, kdyby to nebyly videa, tak by se do toho šel. Péťa. Ahoj, na to mám kořena až moc rád, ale rád bych vás někde zažil, jste fakt boží. Jseš moc hodnej, Peťo, děkujeme za krásný komentář a že jsme Majdu nechal. Cením, děkuji moc. Ondra, jakože neznáme se, ne? Peťo, neznáme, ale poznáme. A Majda, jo, bude jízda s Ondřejem. Bohouš, velmi vtipné a pozdrav kořena. Zdravím tě. Bohušu, zdravím tě. Ahoj, jsi velice pěkná, slečna a velmi mě to těší, ale bohužel máš přítele. Ty jo, to napsal jakoby tak hezky, elegantně. Zároveň teda jakoby ne, že kdyby si nikoho neměla, tak klidně by se jakoby zvaně zdržel u tebe. Obávám se, že ti někdo hacknul účet. Marta se normálně myslel, že Majda to nepíše. Ne, byla to fakt Majda. No, díky. Jen to za stručně Máťa, prej bez hranic rovnou. My si koupili větráčky, bojte se. Kaktus. My si koupili, přátelé, kaktuse za 90 korun a ještě pelikánka, taky za 90. Adam, no jasně, kdy plánuješ, třeba zítra? Ty prďo! Tak Adame! Ty! Napiš mu dneska, mu odepiš. Dneska? Jo, dneska. Pusinku. Jo. Adame, půjdeme randit. Adam. Ne. Jiný Adam. Ten to vzal jakoby rychle, stručně, bez nic. Prostě ne, neexistuje. Aleš. Ahoj, to tě budu muset zklamat, ale určitě ne. Aleš se takzvaně toho nebáte, prostě Majdu poslal univerzálně dopryč. Michal, ahoj, když půjde i kořen, tak o tom budu přemýšlet. Ty brďo, pořádný trojec. Nech to. Vždycky musím Madě odcizit tyhle ty věci, protože ona potom by měla neustále potřebu se s tím hrát. Já to nebudu dělat. To jsem mi ten usadil. No, dobře. No Michale, tak třeba dáme někdy rande ve třech. Hele, nejsi ty ta slyšna od kořena? David věděl. Pod podmínkou, že dáme trojku s kořenem. Aaaaaa, Ondrášku! Ty brďo, tak ty pořádný divej dravec. A napiš mu. Tak jo. Kdy? Kdy a kde? Kdy a kde? Ahoj Kája, bohužel nikam nepůjde. To napsala jeho holka podle mě. Ahoj Kája, bohužel nikam nepůjde. To bude holka, to nebude mamka, to bude přítelkyně, která to viděla. Byl zabavený mobil. Ne, to byla podle mě holka je vyšitá. Aj. To si odepíšem, budou hrotý. Pozdravuj kořena, ať se video podaří. Čau Máro, zdravíme. Díky moc bro. Jára napsal eh. Jarda to nějaký stromář, jmenuje drtí nějaký smrky. Tak prací to je... stromy. To je pořádný smrkojec, ty. Čauky a proč jako, jsi zadaná, ne? Točíte další videjka? Si říká, zadanost není... Co? Překážka, to někdo říká. Jo. Ale trošku nějakým jiným tom. To ty říkáš. Ne, to si říkám nějakým to, nějaký frázi. Ne, nechci. Ondra napsal, ne, nechci. Ondra byl jasný. Stručný, hele, nahned, ten se s tím vůbec nemáchal. Hej, ne. Majda normálně odmítlo tě někde tolik kluku na rande, ty jo. Ahoj, ani ne, dík. S tebou zamávali, ty jo, jak s tím, jak s prutem. Ne, vaše videa znám, asi je mi 14, a jak se máš?
To, že by bylo rande, neznamená, že hned spůjde, co budete dělat, Fando. Zajíme Fandu. Jasný, kdy dáme teda to randíčko. Ty brďo, Kuba chytá ryby, takže ti se je majdu určitě ulovit pořádnou rybinu. Tak je napíšeme kdy a kde. No, napiš mu kdy a kde. Ahoj, hele, nechodíš náhodou s kořenem, jako jestli ne, tak bysme mohli si tu. A? Jo. Ten ukazuje, že by se toho nebál, tenhle ten klučina. No. Ale nevím, jak dlouho ještě budeme. A von, tak to už to rande můžeme dát. Budeme si spolu po večere hezky společně hezky hrát. Ha! Hezky to ovývá, když muž se ženou snídá. Sejdeme se o prázdninách. Ahoj, třeba se můžeme se vidět v červenci, platí to rande? Oh. Taky děda, ne? Tomu je tak 70. Co to je? Pane Kubo. To nevím. Ty mu chceš, že má 70. Je o prázdninách, tak oni nemají prázdniny, takže to musí být. Jo, dobrý, máš pravdu. Chytrá Majda. Můžem se domluvit. A někam společně zajdem. A třeba společnou řeč najdem. Pak říkal, že domů se spolu vejdem. Ty době jsem přišel domů a tebe jste byla s Kubou. Zdar, Kubo. Tady nám bude psal. Kde dáme se raz? Ty brďo, napiš mu, já jsem z Prahy a ty? Adam, to je pořádný, tyjo, dráček. A myslím, bude nějaký háček, no tak když to nějak nahypíte, tak třeba uděláme potom pokrok. Tu tady jede a ten úplně lačnej, ten úplně ready jak nikdy. Příště nás odepsala a myslím, že tak 5 lidí by s náma někam šlo a zbytek nás poslal do autu. Což je docela jakoby dobrá statistika. A kdyby to nám psal z účtu, kde je to nějaká holka, která bude sama, tak si myslím, že to je tak opačně právě. Veď? Tak zase cením, že většina z vás jste hodný, že mají do toho nechcete. Přátelé, děkujeme každému z vás, kdo jste video koukali až sem, jestli někdo takový je. Napište to všichni do komentářů a sledujte nás na Instagramu, mějte se diváci krásně, děkujeme za každý like, odběr, videjko sdílejte, budeme moc rádi a příště si vyzkoušíme třeba jakoby holky, jak s kořínkem budou chtít třeba randit. Nebo taky ne. Mějte se krásně a ahoj! Děkujem všem!